Zdraví vás Synchr a je tu se mnou Mikey, Pike, nebo... Zdravíčka. A já jsem otevřel už deck a my se podíváme, co dostanu za karty. Takže jdem na to. První karta je Battle Rage pro Variora, což... Tohle to funguje jenom na... Jo, tohle to znám. Tohle tu kartu dokonce im snad mám. Jednou, takže mám po druhý. To je hodně dobrý dávat třeba s Warwindem nebo něco takovýho. Jo. Dobře, a pak tady máme... Oh, epic. Dark Iron Dwarf. Co tahle karta? No, ona je celkově dobrá. 4-4 za 4 je poměrně dobrý minion. A jestli víš, jak je tam Abusive Sergeant, který prostě přidává dva útoky jenom minionovi, který hned může zautočit, když ho tam máš. No. Takže díky tomuto minionovi dokážeš prostě zabít nepřátelského miniona daleko lépe. No to jo, určitě. A škoda, že tam není ten charge, ale to by bylo asi moc. No to by bylo moc. Ale je to hodně dobrá karta. To rozhodně. Tak, co tady máme dál? Sense Demons pro Warlocka. Dokonce zatá, což je taky docela dobrý. Ne, mi takovou za tou kartu. No, jako na rozložení potom třeba. No. Je to pro Warlocka, ale toho moc já nehraju. Co to je? Pad dvě random demo. Ne, já si to přiložím, to je v pohodě, ale... Fume your deck into your hand. Počkej, jo jasně, že dostaneš do ruky prostě random demony 2. Mm-hmm. Tak to je docela dobrý, pokud... No, ono zatím, dokud nevíde ten datarisk, tak zatím moc nevím, ty démoni zatím nejsou i nějak extra moc silný. Počkej, já už myslel, že vyšel. No, on vyjde dneska, ale ještě není. Aha, ještě takže já jsem si nakoupil expert poky zbytečně asi, co? Já. A tak to nevadí, ne, to... To je nevadí, já myslím, že to je jedno. Tak, co tady máme dál? Epic! Škoda, že nemám legendu. Ježiši, zase už mám druhýho Blood Knighta. To je docela smůla. Takový useless bych řekl, že je. Jako on je dobrý, ale musíš mít... Hodně Divine Shieldu a tím no, tady se bere. Jasně, jako, ale já se pravda, že moc s Divine Shieldem se moc nesetkávám. Takže asi tak. A pak tady máme Icelands pro Mage, což se mi hodí, protože já za Mage docela hraju. Počkej, co to je? Jo, když je už je zmražený, tak mu to dá 4 damage. Což je docela dobrý, si myslím, protože 4 damage na jednu manu je docela dost. Tak jo. Takže to krásně dobrý. Používat s Frostboltem nebo s Frostnou. To rozhodně. Takže dávám done. A my se podíváme do arény a my si jdeme zvolit karty, tak budu rád, když mi samozřejmě pomůžeš. Takže jdeme na arénu. Dělám se bude v mých silách. A co bych si z tohohle zvolil? Myslím si, že toho napravo, ten mi bude k ničemu, protože mi bude stát minion, i když počkej. To zase není špatná karta, že tě minion stojí o jednu manu méně. Ale... No, kdybych si tady já měl osobně vybrat, tak ten Night Jogger se mi líbí nejvíc, protože je to daleko silnější minion statově, plus když tam házíš miniony, což prostě v aréně většinou máš hromadu. Jasně, minion. Ale jestli to platí pro... Teď mě zajímá, jestli to platí i pro ty. I pro totemy. Mhm. Pro totemy to platí taky. Taky. Mhm. No tak to už je jiná, když to platí pro totemy. Takže já se jmenu Knife Jugglera. Dragonlink mechanika, nebo... Já většinou, když hraju... Šamana tak ho tam máme, jo. Takže Archmage je zbytečnost pro mě. Windspeaker. Ten Wind Fury pro friendly miniona. Ten se počítá i když ještě nezautočil. Mm-hmm. No prostě hodíš nějakého miniona, třeba příklad, budeš tam i vytáhnutý třeba toho Dragonlink mechanika a pak tam hodíš tohle miniona, tak dostane Wind Fury. Nemůže hned zautočit, logicky nedostane ten charge, ale můžeš ho použít třeba v dalším kole nebo... Jasně, tak... ale teď ten minion ještě nezautočí, já ho tam hodím, dám mu Wind Fury, tak může útočit už dvakrát. Mm-hmm. Jo, tak je to dobrý, tak co by si vzala, možná toho Windspeaker, nebo toho Dragonlinga. Osobně toho Dragonlinga, jo, protože ten Windspeaker má strašně špatný staty. Jasně, má, je, tak je dobrý. Murloka určitě ne. Snažíš jakoby dostat karty, které jsou obecně dobré. Nějaký... Lightning Bolt, ten si myslím, že asi by se mi docela i hodil. Rozhodně nejlepší, no. Tady v podstatě ty dva nic nedělají, no. Jsou prostě zbytečné karty v podstatě podle mě, tady ty dva. Ten Lost Stalstrider není zas tak špatný, ale Lightning Bolt je tady o hodně lepší.
Tak, co tady máme dál? Ten Nerubian si myslím, že je dobrá volba, ale víš co, že na mě, že je to taková pojistka proti tomu, když na mě hodí, když tam mám třeba hodně totemů a je to taková pojistka, dá se říct, ale já pak tady rozumím, mám no, Vitality totem. Tady nevím, upřímně, tady buď... Ten Vitality totem, ten dává každý kolo, že jo? Na konci tvýho kola, mhm. Jo. Když tě ho někdo nezabije, což většinou lidi chtějí, protože že 4 životy je docela pěkný heal. Ten experimenter není zas tak dobrý, jako vzhledem tomu, že v aréně máš hromadu minionů, tak tady ti to prostě bude jenom házet z lepice. Jasně. Takže buď Nerubian kvůli plošnění, nebo Vitality je to tam kvůli healu. Tak já nevím, co si myslíš, že je lepší? Co by si za osobně ty? Možná radši nerobí, na jak vzhledem tomu, že plošnění je pořád jako hodně důležitý a navíc můžeš tady dostat ten totem, který přidává útok, takže... No ten totem tam můžu dát, nebo ho můžu dostat ještě na bítku znova, že jo? No, a jak šel nerobí, no. Tak... No, tak tady to je buď vpravo nebo vlevo. Ale ty, no, ty do totemu... Totemik ty obecně hodně na nic. Totemik ty příšerná karta. Jo. Mhm. Jako, myslím si to tak, ale tvý totemy nikdy nejsou tak silný, aby ti vyhrávali. Jasně, kdybych tam měl ten totem, co dává plus 2 útok a pak tam šoupnu ten totemic might, tak je to zase docela dobrý. Jako není to pak vložně špatný, ale problém je, že za to máš nějakou kartu, jedna, prostě jedna z 30, tak kdyby zraz 20. Já vím, je to asi možná, ale ten Bloodhust, ten úplně jasný asi, ne? A nebo Crackle, Do 3 a 6 damage. Tak pokud ho dostanu ještě příště, jak se vemu, ale vemu se asi Bloodlust. Je pravda, že ten Bloodlust mě kolikrát hodně zachrání, jenom ale musíš mít dost buď totemů nebo karet na stole. Což je taky někdy problém, je vůbec vysázet na stůl. Mm-hmm. Na jednou stranu faraně to zase takový problém není, takže podle mě to není špatný. Více jak dvakrát, více jak jednou bych se ale nebral. Corey Honda si rozhodně nebudu brát. No, když mám Bloodlust, tak si myslím, že útok nepotřebuju, ale... Taunt se hodí, ale nevím, jestli nemám počkat na lepší taunty. Jako obecně vysoký miniony nemáš. Ne, jestli chceš zkusit toho Windspeakera, aspoň abys viděl, jak funguje a vypadá, tak se ho klidně můžeš zkusit. No, já chápu, jak funguje, takže... Bych si spíš asi vzal možná toho Booty Bay Bodyguard, Já bych si ho asi vzal taky. Ono obecně to není zas tak dobrý tam vzhledem k tomu, že má jenom 4 životy, ale není vyloženě špatný. Deal 2 damage to all minions. Tady ta šípka není špatná jako. Není, no. Ale zatím ji nechceš, potřebuješ... Ty dvě další karty jsou pro tebe daleko víc důležitý. Tady to je dobrá karta, ten Harvest Golem. Uh-huh. To samý Bowderfist, obě dvě jsou úplně parádní. Tady si můžeš vybrat prakticky co chceš, jelikož potřebuješ jaký ten late game, což je ten Bowderfist. Tak já myslím, že dostanu nabídku na takovýhleho Magora ještě, takže... Tak můžeš Harvest a ten je super. Spider Tank. Tak tady si vybrat, no, tak to je docela těžký. Ani no. Murloc Ray... Spider, vzhledem tomu, že to má prostě jenom jeden život, což v aréně není tak těžký udělat, tak to bych nebral. Korham, vůbec, to je... A Spider Tank je prostě super. 4-3 za 3 je parádní. Tak to je jasný. A Power Mace, tyjo, pro mě Power Mace, jo, no tak to jsem ještě neměl. Ancient Watcher. Už tady mám Nerubianek, což si myslím, že je zbytečný dělat práci znova Ancient Watcher, ne? To bys potřeboval nějaký Silence nebo Taunt, to bych nebral. Právě. Normálně se mi ten Power Mace nelíbí, protože nemá žádný meky, nebo respektive tam... Takže bych měl dát zase na Rubian Egg, že bych tam měl dva. Ale dvoj na Rubian Egg nepotřebuješ. Ten Power Mace není takhle úplně dobrý, ale 3 za 3 zbrání není... Kdybych měl Silence, nemá Shaman Silence? Má, ale teď se spíš použije ofenzivně, než aby se používal na tohle. Kdybych měl Ancien... Power Mace. Tak dobře. Je z tohle jasně nejlepší. Ale Friendly Mech. To je, když ti tato zbraň prostě se zničí, ať už jasně, ale musí mít nějakého mecha, ale já tady mám jednoho mecha, to je ten Spider Tank, že jo. Tak prostě jenom nebude přidávat ty staty. Mám dva mechy, koukám, tak je to dobrý. Mám mechu docela dost, už mám dva mechy. Vlastně dva, no dokonce toho jsem čekal. Takže Power Mace. Vlastně teoreticky ten Dragonlink mechanic by měl vyvolávat dráčka, který by asi měl být taky mech, pokud se nepletu. Crazed Alchemist.
Tady máme Ancestral Spirit. Give me a minion lead. Tohle je, tohle je dobrá karta pro nějakého nabušeného miniona. Osobně vzhledem k tomu, že tady nemá žádný late game, tak vybral si to Agent Commander. To je ten šestkovej za nalavu. Jo, ten Divine Shield je dobrý. Dokáže docela pěkně tradovat. A takový swap, ty, to... to se taky může občas vyplatit, ne? Určitě Divine Shield, určitě jo. A má charge ještě k tomu, tak to je ještě lepší. No. Wind Fury. Tohleto... Tenhle týpek by potřeboval charge na to, jo. Ale nemám moc stuntů, si myslím, na to, abych si ho bral. To je právě základní nevýhoda, jakož toho Dust Devila bys chtěl ideálně hrát první kolo, že jo, protože prostě no jasně, ty to vyskory, dokud to nemůžeš zabít. Ale ono, jak to má Overload 2, tak prakticky druhý kolo nemůžeš hrát vůbec nic. Já bych asi vzal možná toho Dragonlinka zase. Co ty? Asi. Možná i ten Flash Eating není vyloženě špatný, ale tady to je tak na půl upřímně. Ale nemám moc, no, počkej, jak jsme na tom s kartama. Zatím dobře. Má to kontrolu. Jo, mám tady jedno Knife Jugglera na dvojice, dobře. Jako jsou tady lepší čtyřkovky, jak ten Dragon Link. Ale zase, kdybych měl toho Knife Jugglera, jo, a vyvolával ty jedničky, tak mi to jako docela dobře kombinuje. Já rozumím. Nevím. Tady skvěle můžeš vybrat, jako tady není vyloženě přímá dobrá volba, podle mě. Obě dvě, ať i ten Flash Eating Ghoul nebo ten Dragon Link Mechanic, tak oba dva jsou slušní. Tak. Ten Cogmaster, já mám dva mechy. Teoreticky 4, pokud teda tam ten se taky počítá, ale to je moc... To je jedničko. Mně se Cogmaster nelíbí z toho důvodu, že prostě když nemáš to mecha, tak je to k ničemu, a i když ho máš, tak je to jenom 3-2, no, tak ušetříš jednu manu. Put a secret from your deck in the battlefield. Secret zatím žádný nemám. A ani šaman. A ten šaman moc secrety dobrý nemá, ne? Dokonce žádný. Jo, nemá žádný vůbec. No. Aha. To nevím. Tak Forget Lightning asi ne. Jako osobně jaký ten spell moc nemám rád, ale nás jo, tohle je nejvíc neutrální. Jako teoreticky můžeš toho Mecentista kvůli aspoň, že to je nějaký minion, ale... Acidic Swampa jednoho bych mohl mít, ale co je tady lepší? Airshock je Silence a Silence se vždycky hodí. Spiteful Smite je docela dobrý, ne? Jo, statové je hodně slušný, no. A máš tam tu zvraň. Ne, tady je všechno ne. Super. Osobně já bych vzal ten Silence, protože Silence je parádní v areně. Ten Silence... To je ten Earthshock. Ten nalevo. Jo, vidím, ale tady jak mám... ten Spiteful, ten by bylo k ničemu. Je hledaj, že bych měl tu zbraň, že jo, tady tu Power Maze. A ten Spiteful Smith není vyloženě špatný sám o sobě, jakož statově 5, teda 4-6 za 5 many není vůbec špatný, takže... Jo. To třeba dává v aréně i prostě ke klásám, který nemají zbraně vůbec a stejně tam prostě je. Jo. Takže tady Wind Fury Herb je. Ten Giblin Stalker, ten se mi docela líbí, že je stiltovaný. Ale co tady víš, ten je hodně slušný, když hodně dobrý, když máš hodně meků. No. Takže, což já docela mám tady, když tahle ta ženská vyvolá Mechanical Dragonlinga, že jo? No já bych do tam asi šel jakož 3 za 3 není zas tak špatný a když budeš mít to meka, tak to najednou bude super, takže to jo, trošná. To jo. Ten Silence už jednou mám. Co ten Fan Creeper, tyjo, ten je docela na prd, mi přijde, nebo není. Ale potřeba bych Hex možná, bych řekl. Hex je tady důležitější. Nikdy nevíš, co na tebe můžu hodit. Tak to, ten Rockbitter mi stačí asi jeden, ne? Jako dva nikdy nejsou na škodu, ale ty potřebuješ víc dvojkových minionů, takže bych asi šel do toho. Co bys šel, do Taunta nebo? Řeknu to takhle, díky tomu, že ten Micromech si přidává další, teda Micromech si přidává každý kolo útok, tak víceméně má na sobě takový mini Taunt. To znamená, že jo. Každý to chce zabít, protože to prostě furt roste a roste. Takže já bych šel do toho. Navíc to je další mech, upozorním. Tak, to je pravda. A to mě nenapadlo, to co jsi řekl, to je dobrý, jako, že když má nějakou tu schopnost, že ho každý chce zabít, že to je logický. Okay, tady to je jasný. Ty myslíš... Tady to? Potřebuješ kardru. Jasně. A tady je to asi Flame... Počkat, ale...
Tak to bude asi Flaming Tongue Totem, ne asi. Protože arena je poměrně pomalejší, takže tam můžeš mít ty vlastní totemy, aniž by se zbál, že ti to hned vyplošní. Máš tady hromadu minionů, takže ten Flame Tank je úplně super. Tady toho Gnomiše Experimentra bych asi nebral, ne? Já osobně nevidím, jako viděl jsem na něj pár videí, jakože není špatný, já osobně s tím moc nesouhlasím a obecně tu kartu nemám rád. Nevím, no, jako statově tady z nich nejlepší ten Bacil, Corsair může být slušné, ale jenom když budeš bojovat proti někomu, kdo má zbraň a i tak to je nic moc celkem. A ten je to Jeeves... pirát, no, je to pirát, to bych musel mít kombinaci hodně pirátů asi, co? A ten Jeeves jako v aréně není špatný, ale je to prostě taková dvousečná sekera, jakož v aréně většinou nemáte tolik karet a takhle byste si furt lízali, oba dva. Počkej, počkej, co to je, ten Jeeves? To je, že na konci každého kola, že si každý hráč jakoby dolízá, aby měl tři karty. Aha. Že víceméně, když to řeknu takhle, tak ty si nalízáš, dejme tomu dvě karty, měl jsi předtím jednu, vyhodíš tam dvě karty a hned na konci kola si další dvě lízneš. A on taky ale. Jo, je to obou strany. Ale když on má víc karet, tak jsi na tom líp. Rozhodně. Tak asi bych to zvolil, ne, pro takovou jistotku. Můžeš to zkusit, no. Já osobně jsem s touhle kartou ještě nehrál, takže nevím. Stormforge X, Wind Fury, to je zbytečný podle mě. Pro mě asi ne. Nemáš tam žádný pořádný těžký, no. Ty potřebujeme, ale ten core round se mi tam nelíbí, takže bych asi bral Stormforged. Osobně. Jo, třikrát, útok 2, to se hodí. Ten je blbej, Stormwind. Tak to, no. Ten čert se mi ho docela hodí, ale na to, že... No. To bych musel mít zbraň a to se mi asi... Máš dvě. Ale já osobně vzhledem tomu, že nevidím, že máš jakýkoliv late game, máš na to Agent Commandera, který nemá zase tak tolik velkou damage, tak bych vzal toho golema, no. Dobře, to zní. A tady vůbec nejsou legendárky jo, v aréně? Jsou, ale je to prostě jako šance, kdyby si, no možná malinko větší, jasně. To nevím přesně jaká. Ale je to relativně malá šance, že ji dostaneš. No. A tady to je jasný. Cultmaster parádě ti slouží s hero power, že můžeš obětovávat ty miliony a tak. Jo, když jich mám hodně, tak mi to hezky dává jasně karty. Tak. Ale zkus to brát toho Cultmastera, takže to je jakoby Battle Cry. Nikdy ho nehraje prostě na board, kde prostě nic nemáš. Vždycky tak, abys prostě pokud možná aspoň vytradoval ten jednu kartu. Myslím si, že reinkarnace je pro mě na prd, protože nemám moc silných jednotek asi, co? Reinkarnate je hodně dobrý, když máš Death Rattle miniony, což tady není. Nemáš, máš tady jenom nedobíjené. Takže asi, co bys vzal, Gurubashiho nebo Flametongue? Flametongue je obecně lepší. Ale už mám jednou. Ale tak... To je zase... nikdy nevadí. To je pravda. Mechwarper. Potřebujeme teď hodně těžké karty. Ok, vzhledem tomu, že máš hodně mechů. Takže asi toho mecha. Máš jich hodně. To je pravda. No, relativně hodně. A je to dobrý minion sám o sobě. Tak, co tady máme dál? Iron Break. To ne. No i když, je to dobrý zase. Že jo, silence je miniona. Silence se vždycky hodí minion zvič. Tady to platí pro tebe nebo pro něj? Pro oba. Aha. Jako co koukám, tak no, obecně bych o této kartě moc neuvažoval. Podle mě tady nějaký battle cry. Takže ten Ion Bake by se asi hodil co pro mě. Jako asi jo, na jednu stranu hodit se další trojkovka by jak nebyla špatná, takhle máš počítáme dobře. Takhle mám hodně dvojek, víš? Takhle mám hodně dvojek. Takže trojkovku myslíš, jo? Nevím, záleží na tom, jestli chceš víc silencovat, tak jdi do Iron Peaka. Tak, uvidíme. Mech, možná bych zvolil toho mecha, ale potřebuji silnější jednotky, vůbec jich nemám. Tak. Takže ten Frost Elemental se docela hodí, no. Není ideální, ale asi bych ho bral. No. Jako tam ten druhý minion, ten je úplně skvělý, i ten Mechwarper by byl možná i lepší než ten Frost Elemental. Ale já potřebuji silnější zase, viď? Mně se nelíbí, že prostě když by na tebe někdo vytáhnul něco velkého, tak máš Hex a pak už nic. Takže já jsem Frost Elemental. Tak, co tady máme? Totemic Might.
No a tak další mikromachine. Asi jo. Ten Dust Devil říkáme víceméně k ničemu. No to... tak asi ten, počkat, Scarlet, asi ne. Oh, nádhra. Fire Elemental. Parádní minion. Úžasný. Tak, máme tady, ty Feral Spiriti by se mi možná hodili. Jsou pro šamana hodně dobrý. Určitě lepší jak Angry Chicken. Angry Chicken to je spíš pro toho, pro, jak se mu říká, Prista, ne? A nebo Pri, oh, taky jo, taky tady. Prostě cokoliv, co mu dokáže zvýšit životy jasně, na to, aby jasně. To přežilo. Tak, jdem na to, no, tak to jsem na to zvědavej. Takže dáme play a jdem na to. A dně štěstí. Jako není to vůbec špatný deck. No, uvidíme. Worldly opponent. Aha! Já snad mám na ty varlocky docela dost štěstí. Takže tady bych si nenechal asi žádnou kartu, až na toho Knife Jugglera, co? To se bude hodit počkat, potom. Počkat. Musíš to brát tak, že budeš moc hrát druhý kolo, to znamená, že... Vyhoď toho komandra, to určitě. Já nevím, záleží na tom, jako, jestli dostaneš další dvojkovku. Dobře, toho novýš Inventora můžeš taky vyhodit. A tady toho bys nechal, jo? Mhm. Tak to, vem si, že prostě když jedno kolo vynecháš a pak budeš moc hrát něco druhý kolo, pak to... Ajajaj, to se mi líbí, tohleto. Skvěle. Parádní ruka. Hele, když tam sumonu Knife Jugglera a potom Harvesta Golema. Tak to vystřelí, ale nebudeš to moc udělat. Nebo jako... Teda, jo, když jakoby když chcípne ten Golem, no to těle stejně. Jo, když umře, tak to zase vystřelí, jo. Ok, první kolo nic neudělal, tak no, teoreticky si... Počkej, můžeš si dovolit tam hodit toho Knife Jugglera, jestli chceš. Ale to mi může zabít. Nebo myslíš, že mi ho nezabije hned? Buď na to použije nějaký spell, co teoreticky vytraduje docela dobře, jakož spellů se tady musí být pomalu docela dost. A nebo toho mikromašín. Jako záleží na to, jestli se vážně bojí, že bys toho Knife Jugglera ztratil. Možná bych tam teďka hodil mikromašín, aby se zbavil spellu a potom až toho Knife Jugglera, ne? Na jednu stranu, kdyby neměl spell, tak ten Knife Juggler má daleko větší value, jakož pak to mikromašín dáš. Tohle je prostě risky. Na jednu stranu říkám, když na to půjde nějaký spell, tak to nevadí. S trochou štěstí na to půjde něco jako Soulfire, nevadí to. Ok. Tak to je dobrý, co bych mohl udělat? Mikromachín, pokračujeme pro mikromachína. Pohodě pokračujeme. A nemám útočit asi do něj, co? No má jít, Nebo mám zautočit do hladiny. Ne, zkus to nejdřív vystřelit a uvidíme, jak tam to přestane. Když se to trefí toho miniona, tak je to jednoduchý. Paráda, prostě jdi to do face. Do hera, co asi co? Jo. No. Já už tě nechám přemýšlet. Jo, teď se zabiju vlastně u každého miniona, to je dobrý. A teď má právě takovou tu kolizi, že musí zabít jednoho z nich a oba dva jsou nebezpečí. Jasně. A já musím zabít ale tohle bastarda teda, ale útok mám a nezabije mě, což je docela dobrý. Tam můžeš docela zajímavě využít, pokud chceš. Pojď tam toho Raging Worgena, promiň, že to teda ještě hodím jedno kolo. Pojď tam Raging Worgena. Počkej. To je ten druhý. Tady tenhle. Aha. Myslíš a zabít ho, jo? A když ho zabiješ, tak to udělá po celém boardu, to udělá damage po celý ploše. A díky tomu dostane tenhle enrage a v dalším kole budeš moct zautočit dvakrát. Jo, počkej, enrage Wind Fury plus jeden, takže mám ho zabít, ne? Jo, musí tě ho zabít. Přijdeš o toho mikromachine. Tak to je dobrý, tak pokud mi přežije, tak je to dobrý. Pokud ti přežije, tak máš další kolo, počítámhle 20 damage. Jo. Takže tam hodíš ten flame tank. Ok, můžeš si udělat 20 damage, jestli chceš. Když možná bych tam... Co kdybych tam hodil totem a potom druhým útokem ho zabil? To může být taky, Může být. Že jo, že se zbavím vlastně toho golema. Ale co to je? Give each player a spare port. Co to je ten spare?
To je jedna tady z těch nových přidaných asi 7 karet. No, uvidíš, jakou dostaneš, ať poklidně Jo, okomentuju. takhle, aha. Prostě nový kartičky, zvláštní. No, můžeš hrát Feral Spirit, tak klidně to jde, jako, Takže tam dohrát. hodím teda ten totem. A možná bych tam mohl hodit normální totem ještě, když nemůžu nic Určitě. jiného. Třeba mě to ohýluje. Oh, no tak to je dobrý. To bych do něj ani nemusel útočit, teoreticky teď, ne? Teoreticky, ne. Takže já mu asi uberu hrdiny, ať si to tolik nedravuje, ne, ty karty. Jo. Že jo? Jo. A koukám, že jsem do mě docela hrubě počítat. Tak 20 nebo 12. To se mi docela hodilo, tohleto. Ne? Jo, zatím to je pěkný. To přijde so far. Ok, široko. Nezískal nic extra. Co to je? Give a friendly minion stealth. Takže teď tam můžu hodit něco dobrýho a dát mu stealth. Což, co se mi vyplatí? No, co se mi z tohle vyplatí? Asi na toho taunta. Ještě to je blbost. Můžeš hodit to tam teda teoreticky, proč ne, tady můžeš hrát klidně ofenzivní. Nebo můžeš hrát Harvest Golema a něco další. A Chiefs? A máš moc karet, tam by ti Jo, unavdělal. to mi... Takže asi tohle, viď? Ale nemůžu dát. Musím tam hodit něco menšího. Podívej, na to potřebuji jednu manu. To nemusíš teď házet, jenom ti to nezabije nějakým spalem. Nepotřebuješ vyloženě teď někomu dávat stel. Tak teď mi do něj půjde, za každou cenu asi nejspíš. Ale pak mám další tam ty v záloze. Okay. Tohle docela zabolelo. Okay. Možná bych mu dal ten steel, ne? A on vydrží pořád, dokud nezautočí. No, ne, jenom jedno kolo. Co bys tam ty dal? Asi ty tvoje spirity, protože ho zabije za útok, když zautočí, ne? Ty tři dva spirity, dal by si tam. Tak asi jo, spolu s Harvestem, může být. Jo, s tím Flaming Totemem, že bych ho tam dal mezi ně. To není vážně třeba. No, jestli chceš, jako... A tam spíš hodil toho Harvesta, víš co? Počkej, jenom... To je ten Je to nalavný. Harvesta, jo? Jako pro zálohu, kdyby mi to zabil spelem, jo? Nebo prostě kdyby našel nějakou... Nějakou možnost, tak to zabít. Víš co, protože on to je docela obtížný minion, který se jako těžko zabíjí, protože to má ten death rattle. Jo, jo, jo. Uvidíme, no. Chce si zabít jednotku, tak zkouší, jestli nedostane nějakou kartu ještě. Je tam asi pošle taunt nějaký. Jo, tak to je docela dobrý pro něj. Ale nemá manu, no. Či pro něj docela bída. Já bych si tam šoupnul totem a zabil mu tady toho chcípáka a získal tím... ty jo, jedna mana, škoda. Já bych ho dal sem, když ho zabije. Nebo sem? No, jde určitě mezi. Mezi. Tak to by už je barva. Já ho zabiju a získám dvě jednotky zase, že jo? Asi to mám tak udělat, ne? No asi jednu jednotku jsem získal, aha. No, jasný. Ale možná bych jí dal steel, aby přežila. Nebo mám dát, co? To klidně můžeš, ale spíš bych tam hodil toho mikromachín, jako úplně mimo. A mimo. Dát mu steel? A dát mu stealth, aha. A nebo jestli chceš, můžeš se ošetřit ten stealth na no, toho. No, jestli nemá nějaký plošňák, ale no. Já bych tam dal to téma, je to. Možná, aby si to šetřil, má dost karet. Taky. Dobře, může být. Já se bojím toho, co on má za plošák, já neznám jeho spely, víš, já nevím, co on může mít. Jasně, jasně. Warlock má víceméně dva, jeden z toho už viděl, ten Shadow Flame, to je to, že obětuje vlastního miniona, který udělá tolik damage, kolik má útok. A pak druhé Hellfire 3 do všech. Což by ti teď zabilo všechno. Jo, on si sám, jo, on si, on má použít, jo, tak já myslím, že tohle bude docela snadná výhra, podle mě, pokud se to nezvrtne. Toho tam teda můžeš nulu zabít tím elementálem, jestli chceš. Jo. To mi bylo špatný asi. Škoda, že nemám Bloodhast, ten by se mi teďka docela hodil. Možná bych ani do ní nemusel útočit, co? Jako nemusíš, zkus co ti... Ale zkus totem, uvidíme co dostane. Jestli to bude tam, tak o toto jedno bude, o toto bude jednodušší. Okej. Okay. No tak. Tady si to... Jako tak... nevadilo by ani, kdyby jsi to zabil, no? Jako by se jenom přišel od toho tam teda. No, doufám, že nemá nějaký plošňák, ale mám tady furt Fire Elementala a... No.
Tady by se hodil Flame Strike. To nemá. Jako, kdyby dal ten svůj Shadow Flame, tak to udělá 4 damage do tebe. Že by to tak nějak fungovalo, ale ono to je rare karta a málo kdo si bere 2, takže... Já se toho zase tak nebojím, jak vidíš trade. No jo, tak to je jasný. To už by použil teď, že jo? Asi nejspíš. Určitě. Neměl důvod zabíjet. Myslím si, že je skoro tuhej, pokud mi teď nepřijde karta, asi jak tak na to koukám. Ok. To zabije minion. A ještě je to hýlme. Tak teď bych si, teď mi přišlo něco super. Kolik máš? 7. 10, 9. No půjdu mu asi do hera. No to tak jako nic jiného nemůžeš. Tak klidně tam hoď ti ten Micro Machine asi. Možná bych si mohl dát... Sekirku a i Micro Machine bych tam dal. A zautočím zrovna do něj, no, ať to sviští. A co bych tam ještě mohl dát? Karty určitě ne, zatím ještě. Dal bych tam teda toho Micro Machine teda, no. A ještě s totem, ať je to tam plný. Asi chceš někomu z nich dát stealth, aby jsi měl ještě nevítězství. No, dobře, nevadí. No tak, mám tady tohleto. Jo, dobrý, to je. Teď si to myslím. Hej, to nevadí. Nezachrání. Má jeden život, to rozseká sekerka minimálně. A svěhnala se. Končí. On se zabil sám, jo, to je týpek. To chtěl si udělat zajímavý. Když prohrá, tak si to... No, tak se ještě uspáchá sebevraždu. To je dobrý. No nic, tak první vítězství a to pro mě znamená jeden klíč. Já si myslím, že to je dobře a děkuji ti za spolupráci. A my se uvidíme u dalšího dílu, takže se mějte. Zdar. No.